tam montuju. Ale to máš ještě se mnou rozdělil tušenku. To mám on tak. Aho, ochutnej tušenku. Jenže tušenku mámu neuči. A teď tam měl pět, co chceš dva, to máš? Máš vydat svůj mota. Co chceš, teď mám asi svojí, takže to máš ještě. Hop! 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 Tak to tam přijeli pozdě, tak už tam... Dobrý. ...to se odstali. Hop! Jo? Zadarmo. Tak ty, všechno pět. Až ty jsi dostal, to za ty kolu. Na telefon. Máš jim nekto. To krásně to máš. To je nějaká smačný samolečka. Samolečka. Hopla! Hopla! To je pro ty skluzový meník. To je, aby to se to nepouzalo. Hopla! Ano, ukáž, jak ho ptáš. To je Vojtovo? To je tvoje, má kršňůra? Chceš udělej hop? Jak se nás to rozbalil? Protože to chce taky, ne? Já chci taky! Ty si přines je? Já mám dvě tuty. Vojta jí má v baťušku. No, tak to je naše teda. Hop. A zavírat to. A pan zaloze. A pojď se dvě, až tě naplave do pusty. Já už jednou naplavala. To kecá. Jo, jen. Starý. Ben. Jo, pojď ven.